Křižovatku v Litoměřické ulici 28. října čekají změny. Přáli si to sami občané. S pracemi by se mělo začít ještě v letošním roce. Město organizuje už půl druhého roku setkání v rámci sídličních for a my jsme se sešli s obyvateli sídliště Sejfertová Hajdukova. A kromě jiného nás občané informovali, že by si přáli, aby v tomto místě byl zbudován bezpečný přechod pro chodce, protože tudy chodí nejenom oni jako dospělí, ale i děti do školy. A tak jsme tento podnět předali dál na úřad, na odbor územní rozvoje, který připravil nějakou variantu řešení a ve spolupráci s odborem silničního hospodářství pak proběhne finální realizace tak, aby se splnilo to, co si občané přejí. Ta křižovatka vlastně chybí vodorovné dopravní značení, nejsou tady přesně vymezeny pruhy, odbočovací pruhy a vůbec tady nejsou místa pro přecházení. Z toho důvodu je potřeba vyřešit oba dva tyhle problémy současně a mělo by tedy dojít k rozšíření chodníků, mělo by dojít k vybudování bezpečných přechodů, instalaci vodících prvků, protože tady máme vodící prvky pro přecházení a to, jak tady v té křižovatce za mnou, kterou vidíte, tak také u železničního přejezdu, který je tady před námi, kde také chybí ty vodící prvky a s cílem právě, aby tady mohli nejen dospělí, ale zejména děti bezpečně přecházet. Zda se nový přechod pro chodce podaří zrealizovat ještě letos, ale není jisté. Důvodem je vytíženost firem a aktuální ceny stavebních materiálů. Kvůli událostem na Ukrajině navíc firmám chybí část pracovníků. Z tohoto důvodu je ve hře i varianta, že lokalita bude opatřena vodorovným dopravním značením a samotný přechod pro chodce se vybuduje až příští rok. Město se pokusí zabezpečit také pokratický železniční přejezd. Pokratický přejezd je velice nebezpečný a to jak pro pěší, tak pro účastníky silničního provozu všechny ostatní. Proběhlo tam ta instalace toho vodorovného značení doplněná o ty zelené kolíky, aby se podařilo nějak vymezit ten prostor, kudy mají auta jezdit, ale není to ideální stav. A stejně jako tady v 28. října, tak i tam chodí děti do školy. A z toho důvodu my jsme začlenili ten prostor pokratického železničního přejezdu té křižovatky do vlastně realizace té akce krajské, do přípravy realizace krajské akce toho přivaděče pro smyky, který má vlastně vést podél železniční trati. A to znamená, že do toho projektu byla začleněna vlastně světelná křižovatka, která bude sladěna se železničním přejezdem a instalace těch světel by měla pomoci vlastně zvýšení bezpečnosti jak chodců, tak i automobilů. S oblíbenými sídlišními fóry bude město Litoměřice pokračovat i v letošním roce. Každý obyvatel Litoměřic tak může veřejně říci, co je potřeba ve městě vylepšit a přispět svými nápady. Setkání začnou hned, jakmile se oteplí a vylepší počasí. I tentokrát se totiž budou konat venku, přímo v dotčené lokalitě.